Oslovila mě klientka, že nechápe, jak to, že se po milování necítí dobře a že jí třeba rozbolelo i břicho. Jsem lektorkou projektu Přirozená antikoncepce, učím o plodnosti jak dospělé, tak děti a ráda bych vám řekla něco o tom, co se může stát, když prožíváme plné milování. Já si myslím, že zažívat plné milování s ejakulací do ženského těla je jeden z nejúžasnějších pocitů, které můžeme zažít. A protože učím symptotermální metodu, tak nabádám i ženy k tomu, aby si to období, to neplodné období s tím plným milováním opravdu užívali. Ale pak jsou ženy, které z nějakého důvodu zjišťují, že jim to plné milování nedělá dobře. Zjistila jsem, a krásně o tom popisuje i, nebo mluví i čínská filozofie Tao, říká, že pokud dochází k takovému rychlému milování, kdy ten muž měl nějaký náročný den a teď potká tu svoji ženu a chce si vlastně jako odpočinout a tak jako odfrknout, tak v podstatě se miluje s tou ženou a tím, že si milují plně, tak si může stát, a tak to popisují ty taoistické knihy, že si takzvaně z ženy udělá odpadkový koš. Zní to hrozně, ale já myslím, že mnoho žen ví, co to znamená, že už jsme to třeba i někdy zažili, že jsme se po tom milování opravdu najednou cítili frustrované, cítili jsme se, aha, tak ten muž v pohodě spí, cítí se dobře a nám není dobře a třeba nás i rozbolí to bříško. Takže je dobré vědět, že aby milování probíhalo plně, aby bylo léčivé, aby bylo krásné, je dobré ho prodloužit. Krátké milování, kdy dochází poměrně rychle k ejakulaci a kdy ta žena nezažije to ani to rozehřátí, nezažije orgasmus a nezažije ten krásný pocit té rozkoše v těle, tak se může opravdu stát takovým odpadkovým košem svého muže a je dobré se vůči tomu vymezit nebo říct, že takhle to nechci. Také jsou ženy, které můžou být alergické na ejakulát jejího partnera. Je otázkou, zda nám tělo nechce něco říct, je to ten pravý partner. Do tohoto tématu bych úplně nechtěla zavádět, ale spíš je to o zamýšlenou, co se to děje, proč ejakulát mého partnera není pro mě ten nejlepší. A tyto ženy můžou mít po plném milování pocity svědění, pálení, otoků, bolesti bříška, takové jakoby třeba menstruační bolesti. Ten ejakulát má schopnost, pokud se dostává do našeho ženského těla, vytvářet vztahy. Proto se někdy před porodem doporučuje, když třeba už ta žena přenáší, doporučuje pohlavní styk právě proto, že ten ejakulát má tady tu schopnost vlastně vytvořit kontrakci. A někdy to můžeme zažívat, i když samozřejmě nejsme těhotné a nechystáme se na porod, a můžeme tady ty kontrakce v tom těle vnímat. A je potřeba vědět, že je to přirozené, a pokud se to děje v nějaké jemnější formě, tak je to v pořádku. Pokud by to bylo v nějaké velké míře, která by nás opravdu bolela nebo nějakým způsobem omezovala, tak je možná dobré využívat jiné způsoby než to plné milování. Takže nadále podporuju páry, podporuju ženy, muže k tomu, aby využívali neplodné období k plnému milování, ale také potřebuju sdílet tady tu informaci, že pokud se vám děje to, že vnímáte nějaké bolesti, že máte potom po plném milování nějaký problém, tak je potřeba vědět, že ano, to sperma nám tady to může způsobovat. Na druhou stranu bych ještě chtěla dodat, že pokud jsme s tím partnerem úžasným, milujícím, jsme spolu šťastní, tak se naopak stává často to, že ten ejakulát je schopný vlastně čistit naše ženské pohlavní orgány a léčit je. A potom ten pocit z toho milování a z toho plného milování je opravdu krásný a každému bych doporučila ho zažít. Takže vám moc děkuji za pozornost a doufám, že vám ty informace budou přínosem.